Que bela. Deixa eu pegar, deixa eu marco. Não, não precisa pra To bude krušná cesta. No, to je pravda. My jsme jí dali, zabrat, no. My jsme jí dali čočku. To mají dlouhý nohy. Ovšem, pokrát ty rozhodnout. Myslíte? Mladá. No, dobrý, to můžeš to? Jak to uvařila, paní kuchařka? Get dirty. DJ.